do tabule tomu látku, do toho hlavu, právě velký význam tohoto rozhodnutí OSN, že schválila přijetí Palestíny jako pozorovatelského a nečlenského státu OSN. Tato rezoluce vymezila hranice palestinského státu, a to je v rámci území ze 4. června 1967, včetně Jeruzaléma. A to stalo se to po druhé, kdy OSN vůbec stanovila hranice budoucího palestinského státu. První vymezení hranic tehdy schválila OSN v rámci mezinárodní rezoluce 181 o rozdělení Palestiny, a to bylo v roce 1947. Tak můžeme říct, že tato rezoluce, která byla před několik dní schválena na valném shromáždění OSN, tato rezoluce, která vymezila hranice palestinského státu v hranicích ze 4. června 1967, tato rezoluce můžeme říct konec konců, že to je v zájmu Izraele. Je to maslahat Palestiny a maslahat Izraele, a že rafl Izraele na tento qarar يضعوا مستقبل المنطقة كلها في على حافة الانفجار. Je to v zájmu jak Palestinců, tak i v zájmu Izraele, a izraelské odmítnutí této rezoluce právě dostává celý náš region na prach velkého třesu a velkého nebezpečí. A poslední události v Gaze a izraelská agrese proti pásmu Gazy. Tyto události, tato agrese ukázala, že současná extremistická izraelská vláda nepochopila vůbec projev prezidenta Mahmuda Abbase, a že to, že Mahmud Abbas věří v jednání jako cestu k dosažení mírového urovnání. Izrael nepochopil tento jazyk pana Mahmuda Abbase, ale rychle pochopili jazyk raket, které byly vypáleny na Izrael Hamasem a dalšími organizacemi z pásma Gazy. Před hlasováním v OSN jsme prohlásili, že my dodržujeme jednání, budeme cestou jednání. A my jsme připraveni hned zahájit jednání. A teď překročíme otázku hranic, protože otázku hranic vysvětlila a vyjasnila rezoluce valného shromáždění OSN. My jsme připraveni jednat o dalších otázkách, jak jsou židovské osady, vodní zdroje a otázku palestinských uprchlíků a o také statutu Jeruzaléma, že by mohl být hlavním, by mohlo být, Jeruzalém by mohl být hlavním město pro dva státy.
A to navzdory všem snahám judaizace Jeruzaléma a přes veškeré izraelské snahy oklíčit Jeruzalém židovskými osadami, ale stále žije v centru Jeruzaléma na 270 tisíc Palestinců. A my máme dokumenty i katastrální dokumenty, které dokazují, že Palestinci vlastní na 90% území Palestiny jako soukromý majetek Palestinců. My víme, že to, co se stalo na půdě Valného shromáždění OSN, to je teprve začátek dlouhé cesty. Ale my setrváme, zůstaneme na našem území. Myšlenky a cíle sionistického hnutí a jeho vůdců, jako je Žabotonský, že oni sionistické hnutí provede deportaci Palestinců mimo svou vlast. Takové myšlenky už byly, už překročí čas. Už jsou zastaralé myšlenky neuplatněné a my zůstaneme na našem území. My podáváme ruku míru izraelskému lidu a říkáme extremistickému izraelskému vedení, že na tomto území je místo pro všechny. A děkuji vám za pozornost.